Já jsem vždycky rád, když mě Honza pozve, já si s ním vždycky rád popovídám. A tentokrát je to o to milejší, že mě pozval pod vlivem mých narozenin, blížících se, což mě potěšilo. Za druhé si myslím, že je úžasné občas v téhleté době ne příliš příjemné vypadnout do. Vůbec ne. Ale to já nemývám rád. Já jsem rád, když jsem dotazován přímo na něco, co právě vůbec nečeká. Po to více musí zapojit mozek. Když se nezapojí, je to smůla. Kdyby mě něco zajímalo na Janu Krausovi, tak si udělám svou show, pozvu ho tam a pořádně odmáčku. Ale to neznamená, že mě na něm nic nezajímá. Naopak, s Honzou se známe dlouho a myslím si, že o sobě víme leda co jsou. Já mám vždycky trému, to se vyplatí. Když ji nemáte, tak to většinou nedopadne dobře. Takže trému mám a ta tréma, pokud mě začne velmi brzy opouštět, což se pravidelně za těch 50 let, co to dělám, stává, tak bude fajn. Když mě neopustí, budu se klepat celou dobu.